Kámo, kam se cpeš, vole, ty nejseš v Praze. Takže čus. A jak jste si všimli, je tady Marvix, Faster, Davel, Kelvin a všichni ostatní. Tak. Marvix se dneska poprvé vyspal tak, aby vstal na točení. Ale Cuky, ty jsi říkal, že se s Marvixem nebaví. Já se s ním ale nebavím. No, protože face to face. Cheese. Jo, takže tohle je důkaz, že Mára je pořád pečku, jo. Ano, je to tak, Mára je stále s námi, ano. Co bych tam dělal, já bych mezi výčurák už nešel zpátky. Kámo, sraž někoho, prosím, sraž se někoho. Jebej, nehjebej, kurva. Do píči, kam já letím. Nedal to, Fáště to nedal. Ty jsi zundal Fástiu? Jo. Let's go, dobrá práce. Já jsem tam do něj ťuknul trošku. Co robíš? Tak to, tak ty jsi škokot, ne? Kdo to byl? Mára, stál! Ne! Tak ty jsi dolétal. Tak ty jsi dolétal, kurva. Čau. Jak prostě jediný botman projel. Co to je za mrtku? Já jsem si myslel, že to můžeš obět a ne, ty musíš přesat ten skoká, ne? Dobrý. Dobré, hrozný prejt. To bude, vole. Kurňa! Tens on the floor. Kámo, co to máte za autíčka, vole? Tak, to bys viděl. Přes to. Tady ne, aha. Kámo, kdo se tam rozštípnul? Já jsem se rozštípal, protože jsem chtěl minout. To jsem minul ty stopky, že jo? Kámo, tohle nebude tak... Uji, Faster! Pojď o rampu! Au! Vytáhni rampu, to je debil, to je debil! Kdo se tam hodím? No vole! Co to bylo? Kámo, oh shit, už si to drandím. Tam někdo hrozně lítá, hochu. Já se trošku vylítnu, ale pojď já to celkem jako nevím, možný dál. Kámo, tohle bude hroznej pain, tahle mapa. Já se tam nevejdu! Aha, ten, co ty děláš, Modesto? Pokorne to, že jsi tady na jedné straně. Hej, a ty se přestaň smát mě. Přestaň mě se smát. Pokud se chystáš do školy, tak jsme si pro tebe s Real Geekem připravili super věci. Máme tady sešit, máme tady paky, takže určitě se neboj jít na Real Geek a něco z toho si vybrat. Ty vole, Modesto už jede bomby rakety. Tam se vejdu, tam se vejdu, tam se vejdu. Kámo, Faster, ale ty jsi hrozně rychlej. Dobrý. Pomalej nebude, veď. Oh, ne, problém. Tohle bude bolet, už to vím. V jedné ruce, Tonik druhý den. Ne. Kámo, on to fakt přežil, škoda toho. Dobrý, ale jdeme do nich. Jdeme do nich, Davele. Počkej si tady, až přelítnou. Pinta, čus, mrtví. Bero. Počkej. Píček, čau. Jdu po něm. On mě voběl. Ne. Dobrý. Kámo, sunejte ho někdo. Ty vole. Já jsem se přes něj boostnul a spadnul jsem s tím. Kámo, my teď nikoho nemáme na nejlepším místě, vole. Kámo, chápeš to, on Katišu sundá autem. Tohle se není jak minimapa, tady nemáš kde koho schodit, kámo. Jako máš na tom konci, kámo. No jo, ale to je takový, já spím. Chápeš, a teď oni budou moc sledovat nás. Ale oni nás neschodí, hele. Otman, vyhnu se mu, jsem jak Matrix. To nejsem já, no. Mě by ses nevyhnul, debile. Aha, tak teď tě sundáme, dělej Davele, pojď. To bude ty jsi sráb! Ježíš, ty jsi sráb! Já hrozně prodal. Kámo, tak ty máš report. No to nestíháš, Kilby. Ne! Ježo, kde Modesto? Ty vole, co děláš, Máro? Dobrý, díky, Máro. Co děláš ty, protože tady blokuješ? Jaký je tvůj opodstatnění toho bloku tady? To nestíhneš, Fásio, to nestíháš ani za piču. Hele, to je kurva! On je docela zmrtá, ten kluk. Ne, kámo, no, to jsi neudělal! To jsi neudělal! Dělal! A já jsem slyšel, že tady někde potřebuje video na 10 minut. Sundej ho! Já jsem ráno. Já jsem ty mrtkouně! Sundej, ty máme mrtvý, zraněný! Sundej, protože ty chceš Ameriku. Dělej oči, rozejte se všichni. Plačte. Sanitky bojujte. Kelvine. Ty Fascio, když to tam Fascio, já s tím tady udělám takovou je. Ups. Udělám tady nějakou čistku. Prosím, uhni. Fascio, normálně uhni. To je smrát, on uhnil, jak jste řekli, tak dělej, pojďte. Nejde to. Fascio, já prosím pěkně. Ne, Fascio, mě ne, vole, zrovna. Dobře, to děláš.
Děkuji, že jsi obětoval, díky. Kde Kelvin? Kelvin zase dole? Vždycky, když půjdem na stranu, takhle mě letí Kelvin ve vzduchu. Protože mě někdo sejmul zase. No a jo, po nic jsem nevím, kdo by to mohl být. Taky piču zdalo. Nestíháte. Ty, to je hrozný, jsme všichni na jedné straně, hoši. To trošku pošéfujem tady, vole. Co má Davel? Takže target Cukyho, target Cukyho. Počkej, co má Davel, vole? Já si myslím, že nějakou rampu nebo... Co ne, Davila? Vole, on má nosorožce. A Davila, Davila má Davila. Kamu dal jsem, ale není bez balans, mi přijde. Ty svíste, že ne. Kamu? Není vůbec balancnutá. Odej do piče s nosorožce. Pojď pryč. Odjeď s tím nosorožce. Já zajmu. Ty nebudeš, vole. Pak mě napíče. Ty nebudeš, vole. Dá se mu pedu, dá se mu pedu. Máro, zastav je, zastav je. Au, au. Kde je nosorožec, že ho potřebujem? Nosorožec, kde je? Co vej, Máro, co vej? Ne, ne, ne. A zas, kámo, já jsem poslední teď. Schoď ho, schoď ho, schoď ho. Pojď, pojď mi. Dělej, hajzle. Na to. Pojď, pojď, na paro. Dělej, dělej. Kámo, tak tohle byla šikana přímým přenosu, ty píčo. Aby to někdo slyšel, že to přímým přenosu. Ach jo, vole. V záznamovým přenosu. Dobře, v záznamovým, Máro, ano. Ole. Jen toho nalevo. Jdi tu si nalevo, debile. A jo. Jeď, Máro, pomůžu ti. Máro. Nemůžu, se nemůžu hnout. Tak to nevadí, veď. Kámo, tady jsme asi v píči. No to si. Ty jsem dolietal, si myslím. Tady jsi dolietal. Počkej, já mám plán. Ty vole, já mám plán, hoši. Ty máš plán, hej? Jo. Promiň. Kýmáro, počkej chvilku na boťo. Chvilku. Teď je podržím, dej jim mrdu. Já nevím, že vám dej to jim pedu, dej jim pedu. Dej jim pedu. Dej jim pedu. Kámo, co děláš, Kelvine, tady? Já, vole, já se nemůžu dovolit. Chovej se, Kelvine, trošku. Kámo, naber Kelvina! Kdo to je? Davel. Naber Kelvina, dělej! Držím ti ho! Pomůžu Kelvine? Tak, on má sanitku, víš ty ne? To je kurva, vole. A už se vezeš, kde je ten tvůj plán teďka? Ano, spust mě! Kde je ten tvůj plán teďka? Dobrej, máme všechny tři, pohoda, pohoda do složci. Mám svoji práci na jedničku. Neboj Kevinku, tebe netrefím. Ty vole, ale Kelvin teď bude na stejném autě jako my. No a co vole, byl jsem takovou dobu na té debraní sanice, ochu. Kámo, dvě sekundy. Nedokr mi na mrtko! Já se jenom odpočím. Já mám taky pocit, že to ochu. Nejsem nešpěr, ale myslím si, že to je ochu. Oši, tohle nejde. Oši. Nepojďte tak hrrrr. Vědeš, rozjíždím a jedu znova. Postupně, jděte. A jedu! Udělejte frontu a pustíme vás. Ježiši, cuky, ty seš hovado. Jdu do fronty, mrtky. Půjde, já jdu do fronty. Nepředbíjí ve frontě, ty kreténe! Kámo, kam se cpeš, vole, teď nejseš v Praze! Tady jsem v Praze, ty jsem v Praze, pičo! Chovej se, vole, chovej se trošku na svůj věk. Já se snažím, ne, já se opravdu se snažím. Vyjážeš nakonec. Nakonec? Držíš v frontu. Tak je. Postupně jeďte. Au! On mě strčil! On mě vyhodil. Děkuji. Ne tam ne, na druhou! Jo, to bude taková bída teď, vole. Tak a ty jsi poslední, ty dostaneš na všechno. Kámo, halo, mě vyhodil teď Davel, ty píčo! Retardovaný, opravdu, no tak teď se neprojedu, vole. Teď jsme piči, vole. Ne, jeď, bacha, Boťa za náma. No ale Boťa za náma, ale 10 nozorožců před náma, vole. Hoši, teď vám dám karmu. Vyhrozně nechci, abych přišel tomu na pokočení potom, vole. Teď vám dám karmu, fakt. Drž hubu! Davele, drž kámo, drž píču! Drž, kámo, drž píču, tohle je vystřížený. To tam vůbec nebylo, vole. Drž hubu! Drž, kámo. Kámo, drž hubu! Drž hubu! Co to bylo? Kámo, proč mi volá editor? Za tohle se stop, kdo poletí? Už má rampu! To udržíš, ne? Jo. Kámo, a dost, vole. Já se budu jim otáčet. Ty žiješ? A dost, vole, Davele, teď potřebuju krytí, ale za to, že jsem umřel. Pojď. Teď potřebuju krytí. To ne, Mára nedojede, vám říkám dneska. No, Mára dojede, já mám bodyguarda, ty mrtko. Do píči, stoj! Kámo, moje auto dělá stojku! Pojď, ty mrtko, hua, tady mám pravá. Já se tady nezapím na svěma, ty píčko! Ne, ne, vole. Sorry. To bylo nejako celkem. Dobrý, projíždím, Davele, potřebuju pomoct, Davele. Počkej, tak pojď za mnou, ne? Tak jeď!
Vás, dobrý, jsem za tebou, jsem za tebou, kámo. Chceš moc přede mnou, spoval. Pravý. Spoval, vole. Máš no, tak teď jsem v piči. Dobrý, dobrý, ještě jedno. Ty pičo, ne! Lečí, kámo, voně! Rostomilá má Maruško, ve mě sebou na Maruško. Já nevím. Davele, když říkám, že potřebuji krytí, tak potřebuji krytí. Pomoc, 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 bolelo, bolelo. No, teď, teď dělej. Hej, jste bro, I'm stuck. Odstakuj se tě, jdu. No, pojď, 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 jeď, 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 růžovej, dělej, já tě odpálím a krij mě, jeď přímo přede mnou. Kámo, přímo přede mnou jeď, tak ty vole. A drž to, ber ho ty vole, dobrý, dobrý. Hodil jsem Davela. Počí, já jsem dojel. Pičo, to ne, to ne! Kámo, to jsi neudělal! Dobrý. Dík, Vojto. Pičo, no tak já jsem v kundě tady. Já jsem normálně, dík Fasio. Skoro dobrý. Kámo, kámo, pojď. Pojď, dej mi ten boost, ty pičo, a jedu hochu, a jedu. No tak ty kokos, jsem tam vole, hele. Dobrý, máme. Yes. Kámo, dobrý, tak teď pojďte vole, vy svině malý. Uzavřeno. Velký, já jsem velký, já jsem velký. Kámo, jak to? Vole, proč když já dostanu v noso, než jsme všichni rampy? Mami. Já jsem se respawnul, cuky. Vy jste fakt kundy. Díky, Levine. Ty vole, hele, jsem Tuky. Tam. Jsem Armože tam. Já taky. Já vám dám. Maro, já jsem teď staklej, step bro. Step bro. Já to vycouvu. Nemůžeš couvat. Jo, jo, můžu, hea. Já mám zpátečku, víš, my nejsme jako v bavorácích, kurva vole. Bavoráci mají zpátečku, bavoráci mají zpátečku, mají blinkry akorát. A, tak to sorry, to se omlouvám. To se omlouvám všem, co mají bavoráky. Dobrý, dobrý. Kde to byl, já bych... Trošku jsem to tady pošéfil, kluci. To bude mrdat, to bude mrdat. Ty kurva, kam já letím? Stůj! Prosím! Meda, meda, meda! Ne! Kámo, stoj! Meda, meda, meda. Prosím, ty bouch. Kámo, vemte si Davela, radši, prosím. Ty vete, ten šikanování cukru se mi začíná celkem líbit. Ale mě ne, vole! To velice příjemné, ano. Záživný, záživný. Volám policii na vás. Dobrý. Dobrý, volám na vás policii. SSOS. SSOS. Kurva! Budeme dát, budeme dát. Úplně to si to pověl. Budeme dát. Kámo! Kámo, tam odletěl! Ale ty furt jsi tam jenom já! Vlastně, co jsi mi to udělal? Jak vysoko zletěl? Kámo, kolik já jsem vypil Red Bullu do píči? Já furt lítám. Kurva! Ty vole! Ty vole! Já jsem trošku jenom najel. Uni, cuky! Kámo, do koho jdeš? Do koho ty Red Bomby mám se otočit? Pojď! Ne! To stojíš, pičo! Zlo? Vuuu! Tak já jdu. To byl ty daště. Tak dobrý. Zabrejde, ty vole, viděl jsi to? Tak dobrý. Ty vole, ustál jsem to, dobrý. Au. Ale neustojíš, ne na dlouho. Nazár, debilci. Teď už, vole, projedu totiž. Úhni. Úhni, já jedu. Víš se, nejhorší, že já už jsem byl u té rampy, jenomže pak přišel nějaký debil zase! Já tě busnu. Ty pičo, ty mi dáváš docela, počkej. Ty vole, vešel jsem se. Formulka, formulka. Formule, formule. Kamo, cuky, to jsem řekl, bys mohl použít přece štupanou, kámo. Jo. Co zase jsem řekl? Ty vole, vešel jsem se. To je fakt debil, vole. Ale to se mi nestává moc často, kdybych se vešel. No psí prdele. Co děláš, Mouty, tady? Vole, za elipsy. Aaaa! Doletím. Nedoletím. Wow! Já jsem to přelít! Kámo, co zkoušíš? Jsem čekal, že Fastě mě bude chtít schodit, ty pičo. Já ne. Kámo, co se stalo? Já jsem... Na života na smrt. Bereme zpět. Proč jel tam a zpátky? Protože to je... To je jenom checkpoint, tam není transform. To je boost. To ečko. Co? Myslím si drogu tak nevím. Nazar, kluci, co ty děláte? Počkej, Kelvine. Ne, ne! Pičo, jsem někoho slíknul. Já jsem chtěl prděle, ale jak jsem ho netrdil. Já jsem tam někoho slíknul, ale úplně jako... Do naha, viď? Jo, jo, trošku jsi mi to odpáral. Ty vole, katuše a kurva. Ne! Dobrý. Pičo! Ucpi to, dělej málo. Snažím. Kluci, puste mě, já mám formuly. Kámo, jak jsem... Au, co děláš? Ty pičo, nedělej fast, jo, teď jsem nahej! Kurva! Já jsem si nic neudělal.
Dobrý, jsem nahej. Dobrý, kámo, já jsem to projel. Úplně nahej. Byl jsem, no, ale úplně. Slez se mě s tím autobusem. Kámo, ta formule je úplně z defo formovaná. To je useless, tak a to šla proti defo. Proč je, když ti přejedeš a vybouchne, ne? Chce o tebe přejedu. Já jsem stál tak 2 minuty na bokování. Kurva, tak ty debilku, no. Víš, jak se tomu říká karma? Au, oh, kurva. Au, na zároveň jde toho. Taky spadlo. Nezahrvím. Nahural, kápi. Orku, pás, co to bylo? Jak to, že si to takto tam, to... Ty píšelo nějaký zase davel. Ty píšelo, to tohle bude bolet, už to vím. Ne, dobrý kámo, já jsem jenom že Matrix. Říkám, že to nebolí. Já jsem kámo. Matrix. Panové, projíždím, fakt jo. Jo, vidíš, Cuky projíždí, Cuky projíždí. Cuky projíždí, vole, uhněte. Kámo, ty jsi mi vážně schodil? Ne. Fast, jo? A jste, já nikdo, já ne, volerajt, volerajt. Nikdo. Kámo, a dost, vole. A dost. Kam jedeš, ty píče? Fast, jo, jdeme. Ještě kousek. No, no, no. A jsme tu, hele. Okay, ale tady okay, je nějaká okay, sanitka. Okay. Kámo, já jsem normálně. Máš nedeba, Fast, jo? Neuvěřitelný. Já jsem projel, kluci, jak se ale máte? Počkej, jen tam zůstaňte. Kurva, nosoš. Kámo, že jsem to udělal, že jsem to udělal takhle hochu, jinak by mě ještě nabral Modesta. Ne. Ty pičo, ty pičo. Přemýšlím, jestli se mi chce do té druhé. Pamětko České republiky. Kámo, a Mára to prostě normálně projede, chápeš? Dobrý se. Tak jsi dobrý sebevrát. Mám sanitku, jsem sanitka, nezabij mě. Hodnej. Pamětko České republiky. Dobrý den, jsem v České republiky, prosím mě ta. Beze strachu. Kamu, beze strachu! Au. Ty vole, už tam je Mára, ty pičo. Máro, buď kamarád, ty jednou, kámo, budeme týmovat. Ale zhodil jsem. Jo, týmuju. Týmuj, Máro, dobrý. Kámo, tak to jsem viděl poprvý, že by nosil rožetu mimo sanitku, kámo. Ty jsi mi dal hroznou prdů, kurva. Já tak jsi dobrý pičo. Poprvý, že se tohle dá udělat. Kde jsem já? Mě ne, nosil rožetu mimo sanitku, ne. Kevin, nás díky Modesto. A ještě druhýho, ty mu mrdu. Já se kamarád. Ty smrdej. Zatleskej. Takže Modesto, ty se budeš chovat takhle, jo? Já jsem si potřeboval vylejt zlo z doši, já se omlouvám. U konce, vole. Mám loading týdenní. Já jsem si potřeboval... Moje zvukovko je u tobě, jo? Já jsem si potřeboval, hoši, to vylejt zlost na vás. Pardon, omlouvám se. Je takže takhle. Ty kokos Marvex! Jak letěl, vole. Jo? Ty jsi kurva! On mi dal brick check! Maro, jeď! Vejdej se, Bouty, vejdej se! To píči, tak to jsem nestih, vole. To se na vás chtěl otočit. Ty vole, Modesto, ho chupem. Nestíháš nic, ho tak vůbec, zubrat. Ty pičo, tady jsou stíhačky? Zabil jsem ho. Ne, Kevin! Kde nabel? Ty jsi taková sevině. Kámo, já chci tu stíhačku, abych vám mohl škodit. No, já to ale s tím neumím vůbec. Tak ty seš Pepík, ale. Tak ty to nemyslíš, že oni se autama, vole. Jako smrtí. Jo, kámo, ty fakt letíš do cíle, ty srabe? To je sráč, kámo, ty seš hrozný Modesto. Srab, Modesto. Modesto je srab. SSOS. SSOS. Hoši, já jdu do vás. Tak a letím, ty pičo, a letím do vás, hoši. Musím jít. Teď my už máme všichni stíhačky, kurva. No. Nestihl jsem Boltu. Jo, máme stíhačky, family friendly, píčo, pípu, FB, vole. Tomhle jsem se můžu právě. Nejvíc levej stíhačka. Kámo, já jsem se tam nevyšel, fast, jo. Kámo, já jsem teď málem někoho schodil, vole. Akorát, že vůbec? Málem jakože vůbec. Já ti dám málem jakože vůbec, vole. To mě někoho strčil a on letěl jako pep, tak pojď fast. Ne, ty jsi zpomalováky! Jdu do finiše, mám vás piči, budu tvoj. Pomoc! Já jsem bez křídla! Bez dvou. A no, nedoženeš. Jsem první! Tak ty jsi dobrý sráč. Mára piču, jsem druhej! Prej Mára piču, přijde, jsem druhej! Počkej, ty už jako všichni letí do cíle, vy jste takový bobáčky. To nestíhám za. Kámo, jestli to nestihnu, vy kurvy. První vole měl v kůvu. Kámo, jestli to nestihnu, dobrý to mám. Já to mám, dobrý. Já ne. Já jsem skurvej DNF, vole 15 dřin. Divný, jak kdybychom si na to zvykli davčí. Yes! Stíháš ty brain dead. Držel piču. Yes, máme to. No nic, dámy a pánové, já vám samozřejmě děkuji za zhlédnutí, lajkujte, sdílejte, odebírejte, kluky máte v titlu, důležité informace v popisku, stejně tak jako můj merch, máte tam nové sešity, takže mějte se krásně. Čus!
Ha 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 ha